6. února bude v Hradci Králové oficiálně otevřen park Skleněnka. Nový městský park, který město postavilo ve vnitrobloku mezi ulicemi Hořická, Dukelská a Chalčického, je dokončen. Poloha parku nabídne hradečanům v centru města téměř okamžitý únik od hluku vozovek. Už v ostrém režimu jede v měsíci únoru nové digitální planetárium Hradci Králové. Jeho návštěvu si rozhodně nenechte ujít, protože nabízí pohled do vesmíru v novodobé dimenzi. Strhující zážitky chytnou za srdce děti i dospělé. Klicperovo divadlo chystá na 21. února ve studiu Beseda premiéru s názvem Medvědi. Fiktivní příběh dvou bratrů, nápadně připomínající osud jednoho nesmrtelného českého folkařského dua. Fanoušci hokeje ani v únoru nepřijdou o svoji pravidelnou hokejovou dávku. Další domácí hokejový zápas na vás čeká například 13. února, kdy se hradečtí utkají se škodou Plzeň.